nedovolá. Ty vole, šéf, počkej. Nazdar. Jo. Ale já jsem hrozný zácpě teďka, ty vole. Tady prostě auta jezděj. Strašný, hele. Přijdu později. To hodím, jo, to hodím. Čau, čau. Bye. Ale ta D1 je úplně zasekaná, ty vole. Jsi nějaká nehoda nebo co? No, nezdávám. Hele, jde mě ještě hoďku, jo? Čau. Zase. Nazdar. Ale je to pořád zasypaný, ty vole, nehoda, vrtulník je strašný. Hele, točím to domů, když je večer. Přijdu zítra do práce, jo? Sorry, jo, tak v pohodě. Čau.